Tak já, Margita, natáčím na ten soutěž. Já bych potřebovala vyhrát tolik zmrzlin, protože mám kamarádku, která jí 2 kila zmrzlinu na den. Tak to by bylo dobrý, protože to bych jí pozvala a pěkně bychom spapali spolu. Ale ona by měla víc, protože 2 kila je 2 kila a mě by stačilo jenom jeden. Margita Stehlíková, mějte se.